Ahoj, dneska vás zdravíme z krásného prostředí. Vyšli jsme si na trasu na Martina. Tady ta cesta je už proslulá tím, že se tady dá krásně procházet z Pustevé na Martinák a je to přes čertu hlin. Je to úžasné tím, že můžeme se občerstvovat našimi excesy, které jsou velmi výborné. Z příchutě máme 4 příchutě, můžeme si vybrat, jak chceme. A to je to správné, co potřebujeme. Je to správné občerstvení, takže nás nic nezastaví, nezaskočí, protože máme správnou energii, kterou si dáme, aby jsme se občerstvili. A ještě k tomu máme perfektní proteinovou tyčinku, která má kvalitní bílkoviny a ještě hodně proteiny, vlákniny. No prostě úžasná na to, aby jsme došli na ten Martinák a zažili krásný čas a nebyli unavení, takže moc vám to doporučujeme a přejeme krásný den. A přijdeme si na to. Ahoj. Ahoj. Ježiš.